Dobrý večer, ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře byla dnes 29. prosince 2012 za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. Královské číslo 12, 11, 16, 24, 27, 28, 30, 34, 43, 44, 46, 58, 60, 62, 63, 67, 69, 70, 74 a 77. Šance milion 609 213. Záznam losování můžete sledovat na www.saska.cz. Znáte nějakou jinou hru, kde je denně hlavní výhrou až 100 milionů korun?